mladší bratr prezidenta Kennedyho. Vůbec mu nezáleželo na tom, po kom šel, pokud si myslel, že to byla správná věc. Byl rok po tragické smrti svého bratra. Čeho kdy násilí dosáhlo? Nelze jít cestou pod heslem hlasovací lístek nebo kulka. Zvolen do Senátu? Neptejte se, co pro vás může udělat vaše země, ale ptejte se, co vy můžete udělat pro svou zemi. A později také kandidoval na prezidenta. Během svého krátkého života se Robert dotkl srdcí lidí kolem sebe. Robert Kennedy ve stínu úspěchu. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.